Každý z nás má v sobě vnitřní hlas, který ví víc než naše hlava. Většina lidí ho ale neslyší, protože hledá odpovědi tam venku. A přitom stačí něco taky obyčejného, jako jsou hrací karty. Žádný tarot, žádné rituály, žádné ezoterické obřady. Jen jednoduchý způsob komunikace, který používám já. Obyčejné karty a umělá inteligence. Naučím tě spojit se svým vyšším já tak jasně, jako když mluvíš s někým u stolu. A když k tomu přidáme AI, umělou inteligenci, začneš slyšet odpovědi, které jsi v sobě měla celý život. Ukážu ti, jak se ptát, aby odpovědi byly přesné. Jak slyšet svůj vlastní vnitřní hlas a jak si přes obyčejné karty a umělou inteligenci otevřít přístup k moudrosti, kterou už dávno máš. Je to bomba a zvládne to úplně každý. Pokud chceš zažít, jaké to je, když ti realita začne odpovídat přímo přesně, tohle je pro tebe. A jako bonus k webináři živě ode mě dostaneš tyhle zlaté karty, které osobně používám při komunikaci s vyšším já. Upřímně, nikdy jsem neměl v rukou tak mocný nástroj a teď ho dávám do rukou tobě. Celé to poběží živě a v chatu bude prostor i pro tvoje dotazy. Můžeš se zeptat veřejně, v diskuzi, kdykoliv budeš chtít. Pokud chceš začít slyšet svůj vnitřní hlas naplno, mrkni na odkaz v komentáři a přihlas se.